Robin je nejznámější sidekick Batmana. Během svého působení v DCčku si jeho masku vystřídalo plno postav a my se na ně dneska společně podíváme. Fuck Batman. Celým jménem Richard John Grayson je první Robin, co kdy Batman měl. První výskyt byl v komiksu Detective Comics číslo 38 v dubnu roku 1940 a byl vytvořen Billem Fingerem, Bobem Kanem a Jerrym Robinsonem. Grayson byl nejmladší ze své rodiny. Vystupovali v cirkuse pod jménem Flying Graysons. Grayson je svědkem toho, jak šéf mafie Tony Zucco zabil jeho rodiče, aby vydíral peníze z cirkusu, který je zaměstnával. Po téhle tragédii si ho Batman adoptoval a začal ho cvičit. I když byl dlouhodobě parťák s Batmanem, tak se i tak později od něho odlepil a stal se lídrem Teen Titans. Jako mladý muž odchází do důchodu jako Robin a získává svou vlastní identitu superhrdiny, aby si prosadil svou nezávislost a stal se Nightwingem. Jako Nightwing nadále vede Teen Titans a později i Outsiders. Mezi jeho schopnosti patří akrobacie, boj z ruk do ruk, je také expertní detektiv, bojový strateg a umí dobře využívat špičkové technologie a zbraně. Na plátně se objevil například v Batmanovi 1966, Batman navždy, Batman a Robin a naposled v hrané podobě v seriálu Titans. Celým jménem Jason Peter Todd je druhým Robinem, co Batman měl. První výskyt byl v komiksu Batman číslo 357 v březnu roku 1983 a byl vytvořen Garym Conwayem a Donem Newtonem. Jason sdílí skoro stejný origin jako Dick. Jason ale zároveň projevuje extrémní násilné chování, které se Batman snaží uklidnit a snaží se být jeho mentorem. Jason zpočátku nebyl fanoušky moc vítán, ani po změnění jeho originu v komiksu Batman číslo 408 až 409. A to vedlo k tomu, že v roce 1988 při dokončování komiksu Smrt v rodině se telefonicky rozhodovalo, zda Jason Jokera přežije nebo ne. Rozhodlo se, že ne. Následné příběhy Batmana se zabývaly vinou Batmana za to, že nedokázal Jasona zachránit. Todd byl vzkříšen v příběhu Under the Hood z roku 2005 a stal se Red Hoodem, antihrdinou s ochotou použít smrtící sílu a zbraně. Jason je vynikající taktik a bojovník z ruky do ruk. Díky Lazarově jámě má schopnosti jako zvýšenou pevnost, rychlost a životnost. A taktéž to umí se špičkovými technologiemi a zbraněmi. V rané podobě ho můžeme vidět pouze v seriálu Titans, kde ho hraje Curran Walters. Celým jménem Timothy Jackson Drake je třetím Robinem. První výskyt byl v komiksu Batman číslo 436 v srpnu roku 1989 a byl vytvořen Marvem Wolfhamem a Patem Broderickem. Jako malý chlapec byl Tim v cirkusu, když byli zavražděni rodiče Dicka a později se mu podařilo díky stopám, co měl, zjistit totožnost Batmana a původního Robina. Po smrti Jasona se Tim pokusil přesvědčit původního Robina, Dicka Graysona, aby obnovil Robinovu roli s tím, že Batman potřebuje Robina. Dick však roli Robina nevzal zpět a místo toho byl Tim ustanoven, aby se stal třetím Robinem. Dick se stal Nightwingem, Jason Red Hoodem a stal se něčím i Tim? Ano, Red Robinem. Tim se stal Robinem po událostech z minisérie Battle for the Cole. Bruce zemře, pláž převezmou Dick s Damienem, a Tim věřící, že Bruce je stále naživu, se vydává na vlastní cestu a bere si přezdívku Red Robin. Je zručný bojovník z ruky do ruk, je expertní detektiv a dokáže využívat i špičkové technologie a zbraně. V rané podobě bude mít svůj debut ve třetí sérii Titans a bude ho hrát J. Licurgo. Čtvrtý Robin byla Stephanie Brown. První výskyt v komiksu Detective Comics číslo 647 v červnu roku 1992 a byla vytvořena Chuckem Dixonem a Tomem Lillem. Dcera zločince Clue začala jako amatérský bojovník proti zločinu jménem Spoiler. Později se krátce stala čtvrtým Robinem a čtvrtou Batgirl. Byla taktéž přítelkyní Tima Drakea. Jako Robin se poprvé objevila v komiksu Robin číslo 126 v květnu roku 2004.
V době vycházení komiksu se Stephanie, rok 1998, byla celkem populární, a to kvůli tomu, že se zabývala těhotenstvím v mladém věku. Protože ano, Stephanie byla těhotná s nějakým klukem, co ji nechal v Gothamu. Tým poté, co to zjistil, byl šokovaný. Stephanie dále zůstala nedílnou součástí Robina po více než 10 let, až do své smrti v roce 2004 v crossoveru Batman War Games. V roce 2008 jsme se dozvěděli, že její smrt byla fejková a začala vycházet do řada Batgirl se Stephanie v hlavní roli. Ale komiksy s tímhle příběhem byly brzy zakončené a Stephanie nahradila Barbara Gordon. Stephanie je vynikající stopař, dokonale zvládá boj z ruk do ruk a ovládá akrobaci. Postava Stephanie se poprvé objevila v hrané podobě v druhé sérii seriálu Batwoman, hranou Morgan Cohen. Damian Wayne. Pátá postava, co nesla jméno Robin. Úplně první výskyt jako nepojmenovaná postava byl v komiksu Batman, Son of the Demon, v září roku 1987. A plný výskyt byl v komiksu Batman číslo 655 v září roku 2006. Byl vytvořen Grantem Morrisonem a Andym Kubertem. Damian je geneticky upravený syn Batmana a Talii al Ghul. Je vnukem Batmanova záporáka Ra's al Ghula a taktéž vnukem Batmanových rodičů Marty a Thomase. Batman o Damianovi neví až do té doby, co mu ho Talia strčí na starost. Damian už od samého počátku je vynikajícím bojovníkem a má vědomosti a schopnosti jak po Batmanovi, tak po Talii. Damian kolikrát žárl na Robina kvůli jeho stavu s Batmanem, dokonce se s ním i popral, ale přesto všechno se Damian nakonec stalo Robinem, a to poprvé v čísle Batman 657 v listopadu roku 2006. Damian je vysoce inteligentní, je šikovný šermíř, umí používat bumeranky, bomby a háky. Je také zkušený hacker a detektiv. Damian si svou hranou podobu ještě nenašel. Tak jo, tohle by bylo úplně všechno pro dnešní videjko s Robinama. Já doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte dolů napsat do komentářů, co si o tom myslíte, jaký na to máte názor, jak se vám videjko líbilo a všechno ostatní. A taky nezapomeňte na like a odběr a u dalšího videjka. Zatím, čus.